Zdravím vás tady u dnešního videa, jak můžete vidět, tak jsem teď v muzeu, že jo, Teresko, co nám řeknete do... Tady máme malby celého naší pravé levý hrát, tady máme vyšetky. Počkej, já to musím ukázat, já jim to musím ukázat. Jo, tady máme ty malby, takže jsme chtěli ukázat ty malby. Nebo chtěl jsem ukázat, malby, ale... musíš říct, jak... No, jak... Tak to přečti, tady to máš na tom napsaný potky. Já nevím teďkon. Tak to tady přečti. Ale... Hele, tady je Libušín malba jedna. To teď nemůžu ukázat, jo. Tady. A jdeme dál, ne, na ty další skupiny. No to je teda málo. To budu mít zážitek. Jak... To je super film. Já budu točit dopředu, já jenom chci, aby mě viděli i lidi mě zatím. Takže tak. Nevím, no. Tak já otočím teď kameru, přátelé. Hustý to. Pěkný. Já vím, no. Zavedli vás. Tak to si nedokážu představit. Tohle je verliba, jo. Prehistorická velryba. To je moc velký. To se vyfotí tak na šířku. To víš, fotí na šířku. Já to točím, takže pojde. Tamhle ven je vidět. To je v prostředek, ale. To se neviděl tam, to je škoda, že tam nejde jít. Ta kostra je velká, ty jo. Tak stálo to teda za to. No, to teda stálo, ty jo. To stálo, ty jo. To je moc český země. Kdo není v Národním muzeu, není Čech. Ty jo, ten bocovský. Tady hele, z to kameru. No, tak jako teď kameru, ne? No, jedno. Jedna je kolečko u trkaře. A tady máme venčí, přátelé. To je super. Hele, teď mě nech. Ne, tak teď asi točí. To tam teď bude slyšet, jako. Nepostavím. Jako budu takhle stát a budeš mě fotit, jo. No to teda není jedno, jo. Ne. No, tak to budu muset vytipnout, přátelé. Tak jdeme dále, přátelé. To se střihnu, no. No, to nevím, teda. Uvidíme. Já teď nemám žádný program na to. Verliba. IT Verliba. Tak tam máme to. A mě tady je dusno, tyjo. Thank you.
Ahoj, jsem tady já, Vojťas, a dneska můžete vidět krásnou expozici. Jenom chci říct, nebo podotýkat, že jsem rád, že jsem tady mohl být. Myslím, se tady křičet. Přátelé, nesmí se tady křičet, nevím, jestli to budu moci dát na YouTube, ale je super vidět exponáty. Ty obrazy jsem vám chtěl ukázat, omlouvám se, že jsem vám ty obrazy nějakým stylem nedal, neukázal, tak ukážu a uvidím. Počkám na Terku a za chvilku jsme v muzeum, Národním muzeum v Praze, takže super. A chci vám počkej, no, přesně, teď mě tady vyrušuje, přesně tady do téhle kamery. Chci vám ukázat ty obrazy, takže otočím tuhle tu kamerku a za chvilku uvidíte. Tady jsou ty obrazy různý malby, krásný. To je pěkný. Je to schodiště, podívejte. To schodiště je pěkný, to je krásný. Jo. Super. Vécečka. To je dobrý. To je super, tyjo. Ne, nepotřebuji na záchod, ale jako fakt ne. No, nemusí to být, nemusí to slyšet celý YouTube. Já to dám na YouTube, víš. No, to se bojím držet telefon normálně. No, určitě. No, nech toho. Pěťa. Chceš ty říct? Chceš ty? Já jsem popík, víš. To jo. Jdeme dál. Tady je takto. Výtah, škoda, že tam nejde dolů jít, jo, se podívám. To bude video pěkně dlouhý, ty vole. Další exponát, ne? Ne, tady je další terasín. Ty vogo, to je hustý, přátelé. To je super. Já vím, já jsem si ho nakameroval právě. Jo, ty se tady otočí. Tak asi to teď bude stačit, přátelé. Takže, jak říkám já, super. Můžete vidět, jsme si dělali výlet s Tereskou a jdeme dále. Je, tady to je. Tady jsme. Moc krásný. Jdeme k výtahu. Tak teď půjdeme k výtahu. Jdeme k výtahu a pojedeme teda za chvíli to
Karen Bowl, takže... To je obsazený na dlouhou dobu. Že to přejede? Ne, nepřejede. Jdeš mi se dělnou. Počkej. Jo, a už to je. Jdi na stranu, vůbec to tam hodí osa. No, tak to teda máme být na dlouho. Aj. Přátelé, jak se vám to líbilo? To tady kameru. A Tereska je spocená. No, to ještě nemáš mikinu, jako. No, takže teď počekáme. Hlavně. Už jo. No, jdeme do výtahu, přátelé. A jdeme do jedničky. Přátelé, myslím si, opět že to bude... Uvidíte že to, ještě další no, část Národního muzea. No, možná. Naší památky. No, která je po několika letech no, otevřená. Možná, ty jo, jestli to... Člověk nedostane, to, když si teda zaplatí stupně no, a hodně masný. No, dobrý, to je 360 super. 360 korun na muzeum. No, to je sice hezký, že jsi to řekla, ale já nevím, jestli to vůbec dám dohromady, ty jo, to vidím. A... Tak otočíme zase kamerku. Tady je další, jo. To je ta část, co jsme měli. To je pěkný. To je super. Já na památku. Tak hezky. Víš, kdo to je, vej to? To je ten, u kterého jsme se seznámili. To je ten Masaryk. Už to vím. Já už to vím dávno. To je Masaryk. Ale tam je další exponát. Tady jsme teda na další exponátu, přátelé, akorát pěkně. To je nějaký video, zrovna není vidět. Jo, teď. Tak. To je dobrý. Tak. Ty exponáty jsou pěkný, no, přátelé. Tak. Ale chtěl bych říci, že tady tímto asi skončím tímhle s tím videem, protože to mám strašně dlouhý a nevěděl bych, fůru bych tady mohl točit toho moc tady, přátelé. Takže s váma tady rozloučím. Zanechte like nebo odběr, budu se těšit. Zatím ahoj.